jsem se závod velmi užila, mě se jelo pěkně. Včera jsme závodili u nás na Tajtoj Cupu ve Slaném, takže jsem se kvalitně rozjela a dneska to bylo to super, nohy mi jeli dobře. Parádně jsem se vyspala, dobře jsem se najedla, takže všechno sedlo na jedničku. It was hard race because the other Belgian rider Witse is also a very good rider and he's also strong and he won the race yesterday. So I want to take revenge today. Climb and a part with the technical corners, and it's a interval course, so it's a hard course and it has everything, so it's beautiful. Jo, tak byla těžká konkurence. Když jsem viděla startovní listinu, tak jsem se soustředila hlavně na dvě Belgičanky. Z začátku jsem si myslela, že to bude větší boj, ale naštěstí jsem si mohla jet svoje tempo a náskok se stále zvyšoval.